Ačkoliv počty nakažených v kraji klesají, jde o velmi pozvolný sestup. Mírně se zlepšila i zátěž nemocnic. Největší je nyní ve Vsetínské nemocnici. Obezřetnost je proto stále na místě. Návrat k běžnému chodu a obnovení plánovaných výkonů nebude možný do doby, než se uvolní lůžka intenzivní péče. Prosíme všechny, aby nám pomohli. Je třeba být opatrný, ještě nepodlehnout té euforii, ještě není ten správný čas, kdy odšpuntujeme ty šampáně a začneme všichni na ulicích slavit. Ještě k tomu není doba, protože tak, jak zaznělo na konferenci s ministrem zdravotnictví, kterou jsme absolvovali ve úterý, tak celkově čísla naší republiky jsou na úrovni, řekněme, těch, které jsme měli tady někdy v září loňského roku. Proto kraj apeluje na občany, aby se kromě dodržování opatření nechali také očkovat. Od 28. dubna se už mohou přes centrální rezervační systém registrovat osoby nad 55 let. A to do některého z 8 očkovacích míst ve Zlínském kraji. Pokud se ti lidé nebudou registrovat teď, tak na tom bude tratit celý Zlínský kraj v tom, že někdo nahoře bude tu vakcínu dávat tam, kde ty zásoby těch lidí v těch frontách jsou. Což nás mrzí, je to nová informace teď z úterka, ale prostě o tom bude potom celé hodnocení krajů z hlediska očkování. To znamená, když ti lidé budou teď aktivní a pomůžou nám, tak jako kraj budeme očkovat dobře. Když zůstanou doma a budou váhat čekat ještě na později, tak v té chvíli se samozřejmě ta délka a ta úspěšnost očkování v tom kraji bude měnit na základě toho, kolik skutečně té vakcíny dostaneme. S očkováním stále pomáhají také praktičtí lékaři, kteří v příštím týdnu obdrží celkem 8000 dávek vakcíny AstraZeneca a 2700 dávek Moderny. Dosud bylo ve Zlínském kraji vyočkováno celkem 154 605 dávek. Druhou dostalo 48 915 osob. Už nyní se počítá s brzkým otevíráním dalších věkových skupin.